Makalou. Připraví se Simona Dietrichová s Kiarou z pořádajícího jezdeckého oddílu a další je Sandra Smatová z Delphi stáj Abacor. Palečky. Krásný skok. Ale trošku se o té červený. Krásná je tvář a vína snad litr. Všechno se může stát. Srdce je splašenej vraní, jenže ten rytíř, co chtěl je mít rád, je snad z hory planí. Dneska tam nesedí jako dřevo. Sukně se vlní a boky se divoce míchají. Oči už nevidí, na co se dívají. Všechno se může stát, srdce je splašenej vraní. Ten rytíř, co chtěl mě mít rád, je snad z hory blaní. Je snad z hory blaní. Čistýho. Tereza Zdražilová s Makalou absolvovala parkour v čase 63:44 za 4 trestné body. A na parkour vítáme Simonu Dietrichovou s Kiarou, to je Slavia Ptice, a připraví se Sandra Smatová z Delphi stáj